vítáme vás u dalšího videa, kde jsem tady s mojí vlastní sestřenkou a chceme vám ukázat náš dům a prostě všechno. Tak můžeme jít na to. Tak tady takhle, jakoby zatím je ložnice, takhle. Tady jsme spali. Tady jsme zrovna spali, tady jsou takhle oblečení, počkej. Jo. No. Tady jsou takhle oblečení, ty hálenky jsou úplně boží. Tady takhle okno, což vidíte. Čekaj, já to dám takhle k tomu. Samo, to je moje životní láska. Tady tato zašívá jenom. Tady takhle je směr do koupelny. A vypadá to tady takhle, jakoby. Masážní vana, tady je blá. Ahoj. Tak jdeme za Kačo. Tady je jakoby vstupy na balkon. A což se může, koukejte. Jak vidíte. Musíš to takhle vysadit a tam zavět. No. A ty tam má dole, v garáži čtyřko, takže by to bylo fakt boží, kdyby se nám ji ukázal. Možná, že jo. Tak, tady dostane. A tady vidíte, kam čas se zase točí na tyčem. A ty ten náš milovaný pejšanek. Brenda. Ahoj. Je to tibetská doka. Co? A tady budeme dneska Taky rozházený, jenom aby to vytrál. Tady takhle teraz. Tam je sbírá naše teta. Počkej, já jdu na tě. Pojď, Kačo, pojď. Tak tam na kuchyň. A tady jsou schody jakoby nahoru. Tak to jenom pro ty, co tady třeba někdy spí. No. A tady toho se bude ještě dodělat. No. Tady máte ta věci, co prodává, všechno. A tady bude jakoby sprchový koutek a tam jakoby, tam se to teprve dodělává. A tady... Terázka taky. O, tyto už ty mouchy, tady totiž to nebyla dlouho, tak tady jsou mouchy trochu. A tady si vždycky dává kytky. Tady prostě, jak vidíte, tak tady je tyč. A tady máme okénko a na tom se vždycky schováváme, protože... Jo. Můžeme jít tam. Pojď. A tam má zrovna Brenda maso, víš o tom? Tak. Jo. Jakoby nemyslím na té střeše, to si nemyslím. Jakoby na té zahradě ještě. Jo. Jo. Kolik běžím? Běžím. Fuj, ty máš to nejde, to nejde. Ani. Ahoj. No, jak vidíte, to tam jsme byli z... Tak může. A tam mám dole podpatky, a kde máš ty, Aleško? Počkej. Teď to jsou karče podpatky. Jo. Jakoby takový. Oh, yeah. Jsou z Ameriky, viď, Karčo? A já vám počkejte. Já jsem se někam včera... Jo. Tady ty. Počkejte, možná to nebude. Já půjdu někam sem. A vypadá nějak takhle. Tady vypadá vepředu a takhle vypadá ze strany. Jsou z Německa. Greetsland. Ty si už je navlíkáš. A tam máme jakoby televizi. Tady už jsme byli. Tak a můžeme jít tudy. Tudy půjdeme. A. Shit. Tak jsme tady. A tady jakoby třeba jak jsme spali předtím. A tady zrovna ty to, a já jsem to zrovna zamkla do prčic. Co, já jsem to chtěla jenom ukázat, ne? A tady je krásná postava. To už jsem ukazovala. To nevadí. Ahoj. Ale ještě tady. Co? Jo, teď to. Kde jsi tam ani nevyvěsíš? Počkejte mi, tam máme čaj. Vyvěsím. No, gauč. Počkej, já se tam napiju čaj. Hele, ten je tvůj. A ty ten je můj, protože já vždycky sedím tady.
Ale? Už to máš obráceně, ten mobil. A jo. Je ten můj, jo. Má to vyčaj. A jak to... No, to jsou jenom záchody, jakoby už. Záchod je tady. Kuchyň. Tady máme malovat pastelky třeba do školy nebo tak. Kdyby něco. Ale my máme ještě, my jsme si objednali jakoby takový velký kufr, který si může přenášet. A v tom jsou všude malovatka, make-up, prostě, a ty nový štětce, jakoby, jak jsou takhle, a prostě já nevím, jak se jmenuje. Nový štětce, prostě. Prostě jak je chytíš a takhle s nima jenom jazdíš. Jo, takový no, ty, oválný. No, a ty jsem zapomněla jejich jméno, ale ty to víš, kačo. Ale mě se strašně na tomhle oblečení líbí tyhle halenky. Jo, tato je zrovna moje. A tady ta je moje, podrží? Jo. A tady ta je moje. Protože jsem větší, tak no, jsem větší. Ale je hrozně hezká. Ukaž, i tam dám. Taková výlenka. Ukaž, tak. A tady ta je moje zrovna. Zrovna, jo. Ale půjčuje si to i někdy Karča, protože třeba mají nějaký vystoupení. Protože Karča je pro mě. Protože Karča tady zpívá. Furt chodí zpívat a tancovat nebo co. A ty sukně jsou úplně boží. Hele, tak já tě natočím a uděláš nějaký trik na tyči. Teď se mi nechce, mám ponožky a všechno. Můžu? Jo. Hele, jak se rozeběhne. Ani umít ruce si nejdeš, to je divný. Protože tady není voda. Tak dělej. Počkej, to se točí moc. No. Teď jo. No jo, jo, ještě jsem vám ukázal tohle. Co? Jakoby tady ta televize, tady jsou také schody dolů. Máme počítač. Boty, tady je na kód tejto. Já znám ten kód. Ale fakt? Když jsem ti to říká, ne? Vlastně. No, tobě taky. Já jdu na počítače. To jsem říkala i ty, Kája. Já jdu na počítače. To je, tady je zima. Tady je zima. Zima! Tamhle je teta. Tady je zima. Sem nejdu, tady je zima. To je strašná zima. Já jsem vám chtěla ukázat tu čtyřkolku, jenže musím mít klíče od garáže, což teď nemáme. Já si dám milku. Jdeš taky? Ne, já se dotočím. Dobře. Tak, ačkej, já si musím někam dát mobil. Teď si to rozbalím. Ten poprvý. A je to fakt dobrý. Tak my bychom tohle video asi ukončili, protože za chvilku pojedeme do krámu a to musíme koupit něco, takže na musicle se třeba jmenujeme, já se jmenuji Eliška Pištová. Pistová. Eliska. A já tam jsem Paterovina 93. No a potom Instagram. Ještě Instagram, Eliska, všechno malý, jo. Bez háčku a čárek, pomlčky dvě a Pistová. Já tam mám Karinka malý, takový to potržítko, 938353 a Facebook. Facebook, no má Eliška Pistová. A tam jsem Karin Pat. Ale všechno, ne? No, tohle přiznám vám... A YouTube! Jo. No, ale já nenatáčím. No, i když. No, jo. Tak dám tam třeba dvě věci.
No, tak tohle by bylo pro dnešní video. Mějte se krásně. A ahoj. Doufám, že se.